Hapalo to předtím? Ano. Ano. Papa. Hapalo. No. Nu. No. Au. Ahoj. Au. Halo, nedělám. Řekni ahoj. Ahoj. Hapalo, no. Hapo. No. Nu. Au. Ta. Tak. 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 Pojď sem. Pojď. Kde jsi? Co tam děláš? Ania, co řekneš, když zavolá maminka? Kde jsi? Tu. Výborně. Mama. Mama. Ne, já jsem to tam schovala, tam už není kokino. Není. No? Nu. Au. Ani, není. No? Hapo. Hapala. No? Viděli toho Dudina, fuj. Dej. Dej. Já si chci taky podsumlat, dej. Půjď ho mamince. Dík. Tancuješ? Ty jsi tak tancovala. Hotovo. Hotovo.